Aku sayang, kamu juga sayang. Tapi sayang, kejauhan tahan. Potřebuju najít nové trendy. Happy. Makrýna. Aku sayang, kamu juga. Makrýna. Sayang, Druhý den. Happy. Udělám to. Udělej jídlo. Ne. Počkej tady, jdu něco říct mamince. Ano, tati. Hele, nelíbí se mi, že se o nás nezajímáš. Ne, nechoď. Kde budeme bydlet? Asi v Praze nebo v Americe. Jo, už se těším. Rodina je lepší než TikTok. Konec videa. David. Kuba. Kačka. Natka. Prostě. Ještě nějaký zvuk, který chcete nahrát? Bing bam. Okay.